Dobrý večer, já vás vítám u dalšího středečního čtení s dlouhou punčochou. Dnes budeme číst knihy, kterou napsal známý český ilustrátor, malíř a také spisovatel Josef Lada. Knížka se jmenuje Mikeš a já se dovolím tvrdit, že možná neznáte všichni Mikeše, ale Josefa Lado znáte určitě úplně všichni. No, jsem o tom naprosto přesvědčena, protože i mě, i moje děti třeba provázely knihy jako Lidová říkadla nebo Česká říkadla, které právě napsal a ilustroval Josef Lada, nebo Čebnice. Já si myslím, že ho taky znáte díky tomu, že možná jste viděli jeho obrázky na pohlednicích, v kalendářích, na adventních kalendářích, že jste ho dokonce viděli na sušenkách. Ale do toho všeho jsou tady ještě jeho knihy, které napsal a ilustroval. Třeba Dobrodružství Tondy Čutela. To byl jeden z prvních našich komiksů. Potom taky nezbedné pohádky. Takové moderní pohádky, které jsou vlastně klasické pohádky předělané tak trošku na ruby. Takže je tam třeba statečná princezna Máňa, která zachraňuje Honzu z pekla. Nebo je tam taky pohádka ne o popelce, ale o popelákovi. No představte si. No a kdo by neznal bubáci a hastrmani? Vždyť vy to znáte i z večerníčků. Josef Lada se narodil roku 1887 v Hrusicích, což je taková malá výzka ve středu Českém kraji a ta určitě na svého rodáka nikdy nezapomene. A je vlastně tak trošku všudy přítomen. No, zkuste si zajít třeba do hospody u No, tam budou důkazy. Také se třeba ustálilo rčení Ladova zima, No, když se někdy povede zima a je všechno zasněžené a staví se sněhuláci, tak to přímo připomíná obrázky zimy, které maloval Josef, Hla, Josef Lada. Jak jsem říkala, narodil se v Rusicích, měl ještě tři sourozence. Velice ho ovlivnil o 17 let starší bratr František, s kterým se povídali různé příběhy, takže ten měl vliv na vývoj fantazie u malého Jozívka. No a jeho tatínek byl švec. A představte si, zrovna ten svůj osobitý ladovský malířský styl získal díky nehodě. Jemu se totiž jako půlročnímu stalo, že upadl na ševcovský nůž a nešťastně si poranil oko. Na tehdy ještě nikdo nemohl tušit, že tato malá epizoda bude v budoucí profesi Josefa Lady hrát zcela zásadní roli. Oční vada totiž způsobila, že mu chybělo prostorové vidění. Takže jako samouk rozvinul tento svůj Osobitý dvojrozměrný styl, takže je typická silná linka a zaoblené tvary. Na světě snad není nikdo, kdo by kreslil a maloval jako český umělec. No, potom chodil v Rusicích do školy, která ho moc nebavila, teda až na to kreslení a taky na přírodopis. Měl se vyučit malířem pokojů ale je, ta práce byla pro něj příliš namáhavá, takže nakonec se vyučil knihařem a zlatičem. Knihařem zlatičem. V roce 1904 mu vyšly první dvě kresbičky v týdeníku máj a poté, co se vyučil, přestěhoval se natrval do Prahy a pokoušel se živit jako kreslíř a karikaturista. No, a pak se mu na třetí pokus podařilo dostat se na umělecko-průmyslovou školu, ale tam zjistil, že ho také většina předmětů nebaví. Navíc žáci měli zakázáno publikovat, takže po půl roce svá studia ukončil a věnoval se čistě ilustrování knih a malování, a později i psaní. Um, ilustroval spoustu knížek. No, třeba Švejka. V roce 1926 to bylo poprvé, co ilustroval Švejka eh, od Jaroslava Haška. Také třeba ilustroval eh, Jana Nerudu nebo Josefa Štefana Kubína. No a potom měl také dvě dcery. Eh, jeho dcera Alena se stala nakonec ilustrátorkou a jeho, jeho dcera Lenka. Ne, Lenka. Teď nevím, jestli to říkám dobře. Podívám se. Evička. Evička Ladová. Tak ta bohužel nešťastnou náhodou umřela při eh, velkém bombardování eh, v roce 1945. Při bombardování Prahy bylo jí 16 let. Byla velice nadaná klavíristka, vracela se z klavíru. A bohužel tento útok se jí stal osudným. A právě, právě jí, Evičce Ladové, je věnovaná tato kniha uh, o, kocoury, o kocouru Mikešovi. Já mám vydání z Albatrosu, které obsahuje obě dvě knihy. A my si přečteme hned ty první příběhy z prvního dílu Mikesh. Byl první o kocourkovi, který mluvil: Milé děti, budu vám něco vypravovat, ale mám obavu, že tomu nebudete věřit. A přece je to pravda, pravdoucí, že v rusicích uševců měli jednou kocourka. Jmenoval se Mikeš. Já vás, milé děti, dobře slyším, jak se smějete. Je, to je toho. My máme doma také kocourka. A my máme taky kocourka tomu ještě kočičku. No dobrá, dětičky, ale ten kocourek mluvil. Věřte mi to nebo ne, ale Pepík ševců mu dobře rozuměl, když na něj volával. Pepitu, tamhle se na mě něco toutá tém. To byl ještě docela maličkým kocourkem. No, proto tak špatně mluvil. Já se už dobře na to nepamatuji, jak se naučil mluvit. Snad tím, že si Pepík s ním pořád povídal. Nebo to byl nějaký zvláštní kocourek? Ale co je na tom celkem tak divného? Slyšeli jste již mluvit špačka nebo papouška? No proč by nemohl mluvit kocour? A lidské řeči zvíře také dobře rozumí. Řekněte některému pejskovi, na, hned tomu rozumí a dívá se vám po ruce, co v ní máte pro něj dobrého ačkoliv kocour Mikeš uměl dobře mluvit, nikdy toho nezneužil, aby někoho pomlouval nebo po někom pokřikoval. Byl vždy zdvořilý, zadarovaný kousek jídla řádně poděkoval a každého slušně pozdravil. Představte si, děti, kolem Ševcovy zahrádky jde dědeček Frantáků, kouří si spokojeně z dýmčičky a tu najednou slyší, že na něho volá někdo slabým hláskem. Dobrý večer, dědečku. Dědeček sebou trhne, rozhlíží se kolem, hm, ale nikoho nevidí. A tu slyší znovu od někud ze stromu. Povídám, dobrý večer, dědečku. Dědeček se podívá lépe a už se plácne vesele po koženkách. I prach dudy, to se podívejme, takovej kocour a pozdraví spíš než některý kluk. Ale to se podívejme, kocoura pozdraví jako pan starosta. Pepík s Mikešem spolu spávali na peci. Když Pepík večer lezl na kamna, Mikeš od někud přilétl jako čert, udělal hop, a už byl na peci dříve nežli on. Potom se k němu přitulil pod peřinu a vrčel mu spokojeně do ucha jako kolovrat. Nežli usnuli, povídal mu Pepík pohádky. Moc rád je poslouchal, ale když začal nějakou o strašidlech, tak říkával. Takové mi Pepíku nepovídej. Já bych se potom bál v noci do stodoly na myši. Jednou Pepík slyšel starého dědečka Švihlového vypravovat pohádku o kocouru v botách. Ta se mu tak líbila, že potom dlouho prosil tatínka, byl obuvníkem, aby ušil Mikešovi taky takové boty. A ten z nich měl děti radost. Bylo to v zimě a Mikeš přišel někdy z lovu celý promrzlý. Zvlášť pacičky ho zábli. Proto uvítal boty s velikým jásotem. Ale dlouho to trvalo, nežli se v nich naučil chodit. Často se převalil do sněhu, protože ho Pepík učil chodit po dvou zadních nohách, ale on se tomu jenom smál. Ani přední pacečky ho nezábly, neboť mu Pepík pořídil také rukavice. Takové kolukovské, s jedním palcem. To se potom vesele spolu brouzdali po dvorku sněhem, stavěli sněhuláka a sáňkovali. A měli byste vidět to překvapení ostatních dětí, když Pepík Mikeše přivedl na klouzačku. Měli sice někteří hoši doma ochočené veverky, špačky, zajíčky a ješky, ale to nebylo celkem nic zvláštního. A tu najednou přijde na jedličkovou louž kluk a za ním se hrne podvoučerný kocourek, na předních pracičkách má teplé rukavice a dupe po ledě v botách jako starý. Hned se ze všech stran zjížděli kluci na jedné brusli, na dvou neuměl žádný, a kamarádili se s Mikešem. Pepík Mikešovi říkal, jak se kterýho chmenuje a prosil hochy, aby mu neubližovali, že je to ještě malý kocourek. A teď si, milé děti, představte ten úžas všech dětí, když se tonda tondů zeptal po klukovském způsobu Mikeše. Čí si kocourku? A on hned kurážně odpověděl. Já, já jsem Mikeševců. Některé děti se hned s halasem rozběhly z klouzačky ke svým sněhem zachumleným baráčkům a už na dvoře křičeli Máminko, tátinku, Pepík ševcuje na jedličkově louži s černým kocourem a ten brepta jako nějaký kluk nebo holka a hned se zase přiběhli zpátky na klouzačku. František Bubeníku se ptal Pepíka, zdali Mikeše snad nedostali od komediantů, ale ten mu hrdě odpověděl, že Mikeše sám naučil mluvit. Chtěl kluk Bláhová, aby mu Pepík Mikeše vyměnil za foukací harmoniku. Ha! A přitom se tvářil tak chtivě, že se Mikeš pevně chytil Pepíka za šos. Ale ten by ho nedal nikomu, ani za opravdový flašiné. Pepík ukázal Mikešovi, jak se jezdí po klouzačce a za chvíli se milý, kocourek proháněl po klouzačce jako každý kluk nebo holka. Když se mu však ocásek připletl pod nohy, udělal kotrmelec a vymetl svým hustým kožíškem celou klouzačku. Děti to vám bylo vždycky smíchu. A když Mikeš viděl, jak to děti baví a jak se malá boženka chalupová smíchy až za bříško popadá. Schválně upadl každou chvíli. Dělal vždy, jako by se byl důkladně potloukl, držel si záda a skuhral. Uuu, to jsem si dal. Večerně bude muset přijít stará tetka bouděčka napravit a namazat. Celý se kroutil jako klika od flašinetu a tak přešel celou jedličkovou louži ale na konci se pojednou rychle narovnal, sundal z předních paciček rukavice, honem se zůl z bot, rukavice necpal do bot, boty přehodil přes rameno a hop, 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 už byl na topolu, který u louže rostl. Byl však již nejvyšší čas. Jako čerce přihnal vávru Karfík a jen tak, tak, že nechňapl mi keše za ocásek. Karfík byl zlostí celý bez sebe, že se mu to nezdařilo štěkal na Mikeše něco psí řečí. Mikeš mu něco odpovídal zase kočičí řečí. Ale jednou se Mikeš rozlobil a křikl na Karfíka po lidsku. jdeš domů? Toho se vám, milé děti, Karfík ulekl. Přestal štěkat, zježil na hřbetě chlupy, ohon skrčil mezi nohy a utíkal domů tak rychle, až mu sníh za prackami vyletoval. Když zmizel, slezl Mikeš ze stromu, obul se, natáhl rukavice a hrdě se vracel na klouzačku. Děti přivítali Mikeše s jásotem jako hrdinu. Vašík strnadů si ho posadil na krk, na koníčka a běhal s ním sem tam po louži. Mikešovi se černá hlavička jen jen klepala. Děti by se byli s Mikešem bavili na klouzačce snad do půlnoci, ale byl již čas jít k večeři. Babička už na Pepíka volala a sotva se navečeřili, šli hned s Mikešem na kutě. Byli z klouzačky nutně promrzlí a unavení, takže za malou chviličku byli v limbu. Mikeš spál jako zabitý, ale po jednou skřikl ze spaní – jdeš domů? To se mu jistě zdálo, jak ho karfík vávru zase zahnal na topol. Dobrou noc. Ševcův čuník už také mluví. Ševcová babička byla pořádná hospodyně. Každý vždy dostal jídlo včas a jídla dost, aby netrpěl hladem. Pepík nejraději jídal s kocourkem Mikešem na nízké stoličce u kamen. Naučil ho jíst lžičkou z malé plechové misky a on jedl opravdu způsobněji než lec, který kluk brindálek. Babička měla kocourka ráda, protože byl zdvořilý a poslušný. Když Pepík nebyl někdy doma a babička potřebovala přinést půdy cibuly, sušené hrušky nebo švestky, poslala si proto Mikeše a on to přinesl správně. A posílala tam raději Mikeše nežli Pepíka, protože on takové věci nejedl a Pepík přece někdy nějakou tu sušenou švestku umlsal. Tak byla babička s Mikešem dost spokojena a někdy ho i pohladila, když jí na starém pisklavém mlínku mlal kávu a přitom si zpíval. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Ale jednou se babička hodně rozlobila. Bylo to v poledne a babička nesla Čuníkovi Pašíkovi k obědu rozmačkané brambory s mlékem. Odstrčila závoru, otevřela dvířka a chvíli Pašíka pozorovala. Potom povídala. Pašíku, Pašíku, moc se mi nelíbíš, nic netloustneš, asi pořád hubený jako lund. Čím to je? Teď si to, milé děti, představte. Čuník si utřel před ní nožkou čumáček. Podíval se svýma malýma očkama tak nějak moudře na babičku a najednou promluví. No jo, babičko, když on mi keš povídal, že hubenost je teď v módě. Babička zůstala chvíli jako omámená ale potom postavila rázně hrnec na zem, podepřela si ruce v bok a zvolala Ješkovi v oči. No tohle už přestává všecko a to jsi nemá tvář. Teď už to tady u nás bude opravdu jako v nějakém cirkuse a ne jako v pořádné domácnosti. Není na tom dost, že kocour mluví jako komediant, ještě to ten náš kluk naučí. Čuníka. Ješkovi oči. Babičku to pohněvalo. Takováhle věc. Neřekla bych nic, ať si spolu Mike s Čuníkem mluví třeba z turecky nebo mouřenínsky, ale navádět pašíka Mikeš nesmí. Tady máš oběd a já si jdu o těch vašich neplechách promluvit se starým slouhou. Babička zavřela chlívek a šla na kopeček, kde ve staré dřevěné pastoušce bydlil obecní pastýř neboli slouha. Starý slouha právě stál u chlívku a čistil jejich kozlu Bobešovi dlouhou vousatou bradu. Snad to Bobeše tahalo, protože zlostně pomekával. Mě, mě, mě. Babička slouhu pěkně pozdravila a hned si mu začala stěžovat, jaké má trápení s tím klukem Pepíkem, že naučil nejdřív kocoura kešelické řeči a nyní také ještě čuníka Pašíka. A jistě by Pepík lépe udělal, kdyby se sám raději naučil pořádně násobilku, zakončila babička. Jo, jo, bručí starý slouha, Moc se povsi povídá, že váš Pepík neumí na sobělku sedmi. S tím kocourem bych to klukovi ještě odpustila, ať si spolu na té peci povídají. Aspoň nebude Pepík tropit rozpustilosti s ostatními kluky. Ale s tím pašíkem mě to slouho skoro rozlobilo, pokračovala babička. Slouha se zamračil, podepřel si bradu a chvíli přemýšlel, potom přísně promluvil. Byl snad pašík, babičko, prosto řeký. No to slouho nebyl, povídala babička. Ale dobrý poled nemohl také říci, když už mluvit umí. Ne, za to konečně třeba snemůže, když ho tomu ještě nikdo nenaučil. Ale mě slouho velmi rozlobilo, že Mikeš pašíka navádí, aby netloustl, že je to teď v módě. No řekněte sám slouho, co mi to bude platné, když bude čuník mluvit jako na panáčkovým divadle, když bude přitom hubený. Tak poraďte slouho, co mám dělat. Slouha se chvíli drbal ve vousaté bradě, a chvíli šimrál kozla Bobeše za ušima. Nejdříve, babičko, řádně domluvte Mikešovi, ať nenavádí pašíka. A pohroste mu, že dostane od vás výpověď. Potom nakažte Pepíkovi, ať už se neučí jiná, ať už neučí jiná vaše zvířata po mluvit. Ať se raději pořádně naučí obojetné souhlásky, kdy po nich píšeme tvrdé y. Já vás nechci, babičko, zlobit, ale podle mého by to bylo moc dobré, kdyby tak zvířátka uměla mluvit. Mně nejvíce bolí, když jdu ta nemocná hovátka léčit, že mu nemohou povědět, kde je to bolí a kde je píchá. A to se jen na mne těma svýma moudrýma očima dívají a mlčí. Jak by mě těšilo, kdyby mi taková kravička řekla, když vejdu do chléva. I pěkně vítám, slouho, to jsem ráda, že už jdete. Já se necítím dobře ve své kůži, už kolik dní mi nechutná jíst a jsem taková celá polámaná taky mě bolí žaludek a hlava. No to bych byl potom, milá babičko, hned věděl, jak mám tu kravičku léčit a nemusel bych to teprve hádat. A to máte, milý, slouho taky pravdu, pravila babička. Ne to také vždycky trápilo, že jsem nevěděla, co tomu čin, čuníkovi chybí, když někdy nejedl. No a teď se na to čuníka zeptám, a on mi to pěkně poví. Tak vám slouho pěkně děkuji. Hned ještě teď zajdu k Čuníkovi a zeptám se ho, jak mu chutnalo a na co by měl ještě chuť. Mějte se tady slouho i s tím kozlem Bobešem dobře. Babička se běhla čiperně z kopečka a už se nemračila, když viděla, že je u Čuníka kocour Mikeš a horlivě mu něco povídá. Mikeš chtěl honem zmizet, když spatřil babičku, ale tam mu vlídně pokynula, aby jen zůstal. Pašík zdvořile babičku přivítal. Pěkně vítám, babičko. A mžoural očkama po Mikešovi, jako by se ptal, zdali to dobře provedl. Tak si tady něco moudrého povídejte, pravila babička. Ale žádné navádění, Mikeši, to ti povídám. A ty, pašíku, pořádně jes, ať mám z tebe radost. Řekni mi, co ti chutná a já ti to ráda dám. A kdyby snad někdy v noci se na tebe dobýval zloděj, tak hodně křič pomoc. A on jistě hned uteče, protože bude darebák myslet, že je v chlívku člověk. Když babička odešla, povídal Mikeš Pašíkovi. To jsem, kamaráde, opravdu rád, že to tak dobře dopadlo. Já jsem měl jen strach, aby za mne nedostal koštětem Pepík, když jsem to byl já, kdo tě naučil po mluvit. A já jsem moc rád, že mě tomu Pepík naučil. Aspoň si můžeme, když je Pepík ve škole, my dva spolu krásně porozprávět. A dříve jsme si nemohli říci ani dobrý tro jenom buď zdvořilý k papečce, Neodmlouvej jí a pěkně všecko sněz, co ti dá k jídlu. To bude mít radost a nebude nám zakazovat spolu kamarádit. A já se pašíku těším, jak spolu nebo oba dva s Pepíkem občas nějaký ten žertík provedeme. Tak a teď se taky měj dobře. Já, já se jdu podívat do stodoly, jestli tam myši Nedělají škody. Jak Myš, Mikeš a Pašík byli spolu na pouti. Jednou v neděli se kocourek Mikeš provaloval na lavici u kamen. Tam před troubou nejraději líhával, protože tam bylo milé teploučko a někdy také z trouby voněla pečeně. Když mu babička hrozila, že si tam jednou propálí kožich, odpovídal jí veselé. I ať, byť on, on by mi babičko brzy narostl nový, míru na něj mám zapsanou za ušima. Tak se tam na té lavici mrzutě provaloval a bručel si do vousů. O, oh, to je mi dnes dlouhá chvíle, Hmm, nejmín deset metrů. Půjdu se raději podívat, zda-li se už Pašík po obědě prospal. No, trochu si spolu popovídáme. Mikeš se skočil z lavice, obul si boty, bos už nechodil. Vyšel na dvoreček a zamířil rovnou ke chlívku, kde bydlil náš čuník Pašík. Zaklepal způsobně na dvířka a promluvil tiše. Spíš ještě, Pašíku? Haló? A pašík ovnitř zabručel. I nespím. Nemohu dnes nějak usnout. Už jsem počítal skoro do pěti a dvakrát jsem si přeříkal celou pohádku o té ovci, jak hnala ty slouhy po lávce přes potok, ale usnout nemohu. Nadzvěhl čumákem poklop a povídal. O, to je krásná neděle. Hned bych šel někam na výlet, třeba do lesa. Na žaludy. Hmm, tak ano, souhlasil Mikeš. Já si budu v lese sbírat žaludy a ty vylezeš na Borovici a vybereš tam mladé vrány. I jen se tak moc nechlub, že umíš dobře lézt po stromech, zabručal Pašík. A raději mi pověz, kam všichni ti lidé tak svátečně vystrojení jdou. ješkovi oči, zvolal Mikeš. Vždyť je dnes v Mnichovicích slavná pouť, to by byl pašíku výlet. Peníze mám, chodí tady kolem ti pražáci a když je zdvořile pozdravím, velice se tomu podivují a vždy mi za to nějaký ten krajcar dají. To by byl výlet, ale já bych tam sotva došel. bolely by mě jistě nohy. Já tě tam my keši dovezu na trakaři. Sláva, jen když máš peníze, pojedeš jako pan hrabě. Jdi pro krajcary a já zatím vyvezu trakař z kolny. Tak dobrá, souhlasil Mikeš radostně a běžel na půdu, kde měl za trámem ve starém hrnku krajcary schované. Nasypal si je do a honem zase spěchal na dvoreček, aby na něj Pašík dlouho nečekal. Pašík právě výjížděl s trakařem z kůlny šel po zadních nožkách a před níma držel pevně nosidla od trakaře. I popruh měl přehozený přes rameno a drančil s trakařem jako podruh strnat do lesa. Mikeš se posadil zpředu na žebříček a už jeli. Trararara! Zatroubil Mikeš každou chvíli, aby třeba z propána Jána některou babičku nepřejeli. Trararara! Však na ně babičky, dědečkové, kluci i holky veselé volali. Tak Kampak, Mikeši, taky na pouť do Mnichovic? A Mikeš jim vesele odpovídal. I to víte, my abychom tam chyběli, to by ani ta pouť nebyla celá. Poutníci, kteří Mikeše znali, moc se tomu nedivili, ale babičky ze vzdálenějších vesnic se jim ze silnice až do škarpy vyhnuli a dívali se za nimi otevřenými pusami, jako na nějaké zjevení. Prosím vás, čuník, veze na trakaři obutého kocoura, je to teď svět, aby je husa kopla. Když přijeli do Měchovec, bylo tam už lidu na náměstí jako máku. U houpaček, u kolotočů, u střelnic a cukrářských krámů se to jen hemžilo. Takže se pašík s Mikešem skrze ten chumel lidí sotva protlačili k hospodě u strakatého pejska. Tam jim za mírný poplatek trakař uschovali mezi ostatní povozy, kočáry, auta a motocykly. A teď hajdy na pouť. Kramáři sotva je spatřili, hned na ně ze všech stran volali: Mladý pane kocoure, mladý pane čuníku, jdou si něco hezkého koupit. No, to jim tedy musíme také dát něco utržit, že ano? Nafoukl se Mikeš a už tahal krejcary z boty. Sobě koupil párek, Pašíkovi kyselou okurku a když to snědli, šli se zhoupnout na americkou houpačku. Houpač nic nedivil, když si Pašík poručil jen docela mě. Prosím vás, děti, takoví lidé jsou na podobné divy a zázraky tak zvyklí, jako vy na škubánky. A tenhle amerikánský houpačkář také ani brvou nehnul. Pomohl Pašíkovi do lodičky a houpal ho mírně, jako by houpal starou baronku z klokočné. Za to Mikeš dělal na houpačce takové komedie, že brzy byly kolem lidé z celého náměstí. Rozhoupal se, až se lodička dotkla horního trámu. Vyskočil z ní na tram, tam udělal kotrmelec a když se zase lodička k němu přihoupla, skočil do ní pospátku a lehl si na dno lodičky, takže diváci viděli jen jeho černý ocásek, jak se sem tam kýval podle zvuků flašinetu. Nedivte se, děti, že se tomu někteří poutničkové smály, až se ohýbali a házeli Mikešovi do lodičky krajcary, které si on hned strkal do boty. Když Mikeše houpání omrzelo, šli se zase s Pašíkem trochu projít mezi krámy. Mikeš si už dlouho přál mít také foukací harmoniku, jako měl Pepík. Na poutě jich bylo vyloženo dost, a jedna hrála lépe než druhá. Mikeš si po dlouhém vybírání koupil takovou malou harmoničku. Povídal kramář, že je to harmonika koncertní. Pašíkovi koupil malou frkačku, ale ten ji dlouho neměl. Chtěl ji hned oskusit, jak se na ní bude krásně frkat a jak vtáhl vzduch do sebe, tak frkačku spolkl. Prosím vás, děti, čuník, ani se tomu mnoho nesmějte, on se sám dost za to styděl, že je takový nešika. Mikeš huboval, že by mu musel koupit helikón. Ten by prý snad pašík nespolkl. Ale Mikeš byl dobrák. Koupil ještě pašíkovi kyselou okurku a sám si také pochutnával na teplém párku až se mu koutky leskly. Krejcarů měl Mikeš dost a ještě mu strýcové a tetky z Hrusic nějaký ten krejcar přidali. Říkali, a je, jej, Mikeši, ty jsi tu také na pouti. I tu máš ode mne krejcar a kup si něco dobrého. Krásně se měli na pouti, ale už byl čas pomýšlet na návrat domů. Proto Pašík Mikeše nabádal, aby ušli domů, že je už třeba z babička bude hledat povsi. Naposledy se tedy ještě jednou prošli mezi krámy a potom si šli do hostince u strakatého Pejska pro trakař. Ale tam je čekalo nepříjemné překvapení. Paní hostinská jim rozlobeně sdělovala, že jim někdo vyměnil jejich trakař za motocykl. Dovedete si to, děti, představit. Mikeš dlouho huboval, potom zase chvíli huboval pašík, aby si Mikeš odpočnul, ale trakař byl pryč a místo něho tu stál opřen o zeď pěkný motocykl. Mikeš se škrábal za ušima, kde, jak víte, měl leco moudrého zapsáno, a přemýšlel, co má dělat to je pěkné nadělení, takový krásný nový trakař nám nějaký darebák ukradne a nechá nám tu za něj motocykl, huboval Mikeš. No, co má dělat? No co byste jiného radila jim paní Hostinská. Sedněte si na něj a jeďte domů, jestli totiž na něm jezdit umíte. Co měl Mikeš dělat, děti? Sednout na motocykl a jet domů, že ano? No, a Mikeš to také udělal. Ještě sice nikdy na motocyklu nejel, ale všímal si dobře, jak si motocyklisté počínali, když kolem jejich paráčku uhánili. Vylezl na motocykl, pašíka posadil za sebe, spustil motor, zatroubil a mějte se tu dobře, paní Hostinská, od strakatého pejska. Frčeli rychle po silnici, jen se za nimi prášilo. Mikeš uměl dobře držet rovnováhu. Prosím vás, děti, kocour. Viděli jste někdy kocoura, jak jde po uzonké kládě? Nebo řím se? Co pak Mikeš, to byl chlapík. Ale pašík. Byl trdlo trdlovaté. Držel se Mikeše jako klíště. Jednou strachy zakničel jako činí, jako čuník. Po druhé křičel. Prokrýle pána. A když mi na jednu babičku zatroubil, tutut, aby se vyhnula, ulekl se pašík, ztratil rovnováhu a bác, zvrátil se do škarpy. Mikeš ho nem zarazil motor a díval se, zdali se pašíkovi nic nestalo. A zaplať pámbů, nic se mu nestalo. Když to Mikeš zjistil, teprve se do pašíka pustil. Vytýkal mu, že umí jezdit jenom na ševcovské třínožce a ještě jiné chyby, až se dostali spolu do hádky. A tu je ta babička, co se jim vyhýbala, rázně napomenula. Povídala jim, buďte rádi, že se vám oběma nic nestalo, nehádejte se a hledte, ať se dostanete domů, aby vás hospodyně nehledala. Já myslela, že se vyhýbám nějakému pánovi a on je to kocour s čuníkem. Je to teď svět a kam vás všichni čerti na tom nesou, když to ještě dobře neumíte. Potřebujete mít už motocykl, u nás Habrového nemá ani starosta. A tady jezdí na motocyklu kocouři. A když už jste, jsou vaši hospodáři tak hodní a koupí vám to, tak letec jste za to včas doma. Pozdravte a jeďte. Zatím Mekeš s Pašíkem postavili motocykl na silnici, nasedli, dali papičce, s bohem a papa drančili dále. Nic platno, nechci je pomlouvat, ale ještě se vám, milé děti, párkrát zvrátili do příkopu, než dojeli do vsi. A měli velké štěstí, že se jim nic nestalo. Babička je už zháněla, hubovala a když je spatřila, jak se sypou na motocyklu z návsi dolů, tak se polekala, až se musela sednout na klády, jak se jí nohy roztřásly. Ale brzy se zpamatovala a jakmile Mikeš s Pašíkem dojeli na dvoreček, řádně jim vyhobovala. Kde jste se lajdali? Já nesu Čuníkovi večeři a on kdo ví, kde se toulá. A proč lezete na takovou čertovskou mašinu? Je vám líto, že jste zdraví? A chcete se potlouct? A kde je ten, kde jste ten veluciper sebrali? Snad jste ho pro pána někde neukradli. Bané papičko... Začal mi keš nesmělé. My jsme byli v Mnichovicích na pouti. Hm, Pašík mě tam dovezl na trakaři. Ale někdo nám ho tam v hospodě vyměnil za motocykl. Babička spráskla ruce. Ješkovy oči. Tak nový trakař vám tam někdo vzal a strčil vám za něj tuhle rachotinu, já vezmu koště a... Ale babičko, nezlobte se! chlácholil babičku kolem jdoucí soused svoboda od kostela. Vždyť tenhle motocykl má nejméně stokrát takovou cenu jako váš trakář. No dobrá sousede svobodo, ale s čím já teď budu jezdit na trávu a, a pro dříví do lesa? Mám se snad na stará kolena učit jezdit na tomhle čertovským velucipéru a jezdit na něm pomezích na trávu. Mám snad... O počkejte, papičko, povídá soused svoboda. Tamhle už přijíždí nějaký člověk s vaším trakařem. Na moutě je to opravdu váš trakař. Ať mě kozel všechny knoflíky ukouše, jestli to není on. A byl to on. Už s ním ten pán přijel na dvůr, pustil nosidla na zem a zhluboka oddechoval. Potom si utřel kapesníkem spocené čelo a povídá. No tak to jsem rád, že jsem se s svým uh, motocyklem zase zhledal. Snědu jsem v Nichovicích na pouti K trochu víc tureckého medu a z toho se mi nějak ta hlava popletla, že jsem nevěděl, co dělám. Přijel jsem do Mnichovic na motocyklu a když jsem se vracel, teprve až za menšice mi že nejedu na motocyklu, ale že jedu s trakařem. Lidi zlatý, to jsem to sypal zpátky do Mnichovic k hospodě u strakatého pejska. Ale tam mi paní Hostinská řekla, že s mým motocyklem zatím odjel nějaký černý kocourek s čuníkem směrem k hrusicům. Tak jsem ujížděl s trakařem jako o závod, uháním, až se silnice trochu připálila a jsem tady. Zaplať Bůh, že to tak šťastně dopadlo. Dejte mi mládenci můj motocykl a tady máte váš trakař. A s Bohem, mějte se tady všichni dobře v tom baráčku. Pán sedl na motocykl a za chvíli zmizel za sejkovou hospodou. Babička byla ráda, že má zase svůj oblíbený trakař a už se nezlobila. A dokonce měla ještě velkou radost, když jí Mikeš podával pěkný obrázek, který jí přinesl jako památku z mnichovické pouti. Pašík si rád vlezl do chlívku snědl rychle večeři a za chvíli už chrupal. Byl tou cestou nějak celý jako rozlámaný. Mikeš se ve světnici zul, vyskočil si opět na lavici před troubou a za pár minut spal také. A zdálo se mu, že šel s Pepíkem mlejnkovům na hrušky a že to špatně dopadlo. A jak se to opravdu vyplnilo? o tom se dočtete dále. Ale to už vám bude muset přečíst někdo jiný. Knížka Mikeš, doufám, že se vám líbila, protože ten kocourek byl opravdu kouzelný. Ta kniha má dohromady přes 300 stran a je tam ještě spousta krásných a veselých příběhů. O Pašíkovi i o kocourkovi Mikešovi a i o dalších zvířátkách, která možná také nakonec začala mluvit lidskou řečí. No a protože už minulý týden jsem avizovala, že tohle čtení bude na nějakou dobu poslední, tak jsem se s vámi chtěla rozloučit, poděkovat vám za sledování, nebuďte smutní, třeba se potkáme na nějakém čtení naživo a pak až zase přijdou další podzimní večery, tak se vrátím i do online čtení a zase se aspoň takhle na dálku budeme výdat. Přeji vám krásné jaro, přeji vám i krásné léto, mějte se prostě pořád krásně, nezapomeňte na knížky, čtěte, nebo si nechte číst od svých rodičů, prarodičů, známých kamarádů, protože to je příjemná věc. A jinak si můžete pouštět některé své oblíbené pohádky či příběhy, které už tady zazněly. Najdete je i na YouTube nebo na stránkách na Facebooku dlouhé punčochy. Tak mějte se moc krásně, buďte zdraví a já se brzy těším na to, že se někde osobně potkáme. Ahoj!